Chodí k vám sportovci převážně kvůli tomu, že mají nějaký problém, nebo je to právě ten seberozvoj? Potom, když tohle všechno zjistíme, co se děje, naučíme se s tím pracovat, tak je fajn i mít nějakou mentální přípravu přímo na ty závody, nějaký rituál. Perfektní by bylo, kdyby sportovci měli i jiné koníčky než sport. To nejčastější je ta nervozita, ten stres, ať už předstartovní, tak obecně spojený s tím sportem. Dalším takovým pojmem je v poslední době hodně skloňované slovo flow. Vnímat i ten kontext toho well-beingu, že nechci chodit do práce jenom pro peníze, ale chci, aby mi to dávalo nějaký smysl. Často trenéři nerozlišují mezi dětmi a mezi dospělým sportovcem. Ale už je to trošku jinak a upřímně i ta teorie, i jako ty vědecké poznatky zatím ukazují, že ta pozitivní motivace má daleko lepší výsledky než ta negativní. Vítám fanoušky našeho podcastu u dalšího dílu a vítám fanoušky atletiky, té z Julisky především. A teďka tady mám nového hosta a tím je naše psycholožka Gabriela Kloudová. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Je rozdíl mezi psychologií v běžném slova smyslu nebo tou sportovní psychologií a potenciálně jak velký? Rozdíl tam je, samozřejmě ta sportovní psychologie je specificky směřovaná do sportu, ale vychází ze základu té klasické psychologie, že ta teorie je tam podobná, ale potom specificky už se to musí přizpůsobit na ty sportovce. Věděla jste vždycky, že chcete dělat tu sportovní psychologii, takhle tu užší stranu trošku? Ne úplně. Věděla jsem, že chci studovat psychologii, že mě psychologie zajímá, že mě baví ta lidská psychika a vůbec všechno, co s tím souvisí, i výzkum třeba a jako zkoumat, jak se člověk chová, jak jedná. A potom v průběhu studia, kdy jsem studovala klasickou jednooborovou psychologii na Karlovce na Fildě, jsem zjistila, že to nebude třeba úplně, pracovní psychologie, s čím jsem začínala, pohovory a podobně nebyly úplně rozvojové, tam lidem tolik nepomáháte. Klinická psychologie byla na mě zase až moc. Po stáži v Bohnicích jsem zjistila, že tohle asi taky nebude úplně můj šálek kávy. A potom v rámci Erasmu jsem byla v Madridu rok, kde byla vyloženě obor sportovní psychologie, kde je jako fakulta psychologická. A nadchlo mě to, je to super. Já jsem i sportovala od malička, basket jsem hrála, celá naše rodina je sportovní, takže jsem vlastně spojila tu práci s tím, co mě baví a zjistila jsem, že to je ono, že to je to hrozně zajímavý. Je v Česku teda možný studovat nějak specificky tu sportovní psychologii už třeba na té výšce, nebo musí člověk nejdřív teda tu normální a potom se teda nějak sám zaměřovat? No to je téma samo o sobě, ne. Obor sportovní psychologie tu není, zatím neexistuje, takže musíte opravdu vystudovat klasickou psychologii, jednooborovou a potom ideální do zahraničí, protože tady opravdu jako není obor, který by vás na to připravil. Aha. Což dejme tomu, že vlastně psychologie a celkově jako nějaká psychihygiena a tady tyhle ty věci je téma poslední doby docela dost. Vlastně se to dostává do povědomí, že už to není to fuj téma, o kterém se nemluví a ty chodíš k psychologovi, jo, to s tebou něco musí být. Nebo pozorujete ještě tohleto stigma trošku ve společnosti, že ježiš, ty chodíš k psychologovi, co to s tebou je? Myslí si to klienti. Já asi osobně ne, že? Ale jo, že občas přijdou a řeknou, jako, že ježišmarja, a to je takový jako blbý a o tom bych neměl mluvit. Často i řeknou, že kamarádům jsem to neřekl, ani rodina neví, že sem chodím, jo, že jako nejdou úplně z kůží na trh. A zrovna u těch sportovců je to citlivé téma, protože mají pocit, že kdyby někde řekli, že chodí ke sportovnímu psychologovi, takže je s nimi něco špatně. Takže aby si třeba konkurence nemyslela, že jo, že jako mají nějakou špatnou sezónu nebo že se s nimi něco děje. Je to v menších procentech případů. Poslední dobou se to zlepšuje, přesně jak říkáte, ta otevřenost tam už je daleko lepší. Já už to dělám třeba 10 let, takže už jako, jo, vidím ten nárůst těch klientů a tu otevřenost, ale pořád tam trošku stigma je. Já nedokážu asi říct, jestli úplně ve společnosti, ale mám pocit, že jako mezi tedy sportovci to jako povědomí nebo tady že chodím k psychologovi, mně přijde už docela jakoby běžný, že vlastně je to i jako dobře, jo, ty chodíš k psychologovi, dobrý, pečuješ o sebe, připravuješ se vlastně i mentální stránka, tady ta příprava, já teda osobně jsem váš klient, takže děkuju, že jste sem takhle zašla. Je vlastně i problém, nebo chodí k vám sportovci převážně kvůli tomu, že mají nějaký problém, nebo je to právě ten seberozvoj? Asi většina začíná spíš s tím, že má nějaký problém. Děkuju, to jste hezky nakousnul i to, kdy vlastně zajít k psychologovi, že jo. Většina chodí, když má problém, přesně jak říkáte. A ta prevence by byla lepší. Za mě by bylo fajn opravdu začít ve chvíli třeba, kdy už nastoupím na Duklu, tak nad tím začít přemýšlet, začít rozvíjet už tu mládež ideálně. Tady téma třeba pro trenéry, že jo, jak zařadit ten mentální trénink do přípravy.
ve chvíli ve 20 plus, kdy hoří mi nějaký problém typu vyhoření, motivace, tak je to takový, jak s klasickým, nevím, fyzioterapie, jo, tak taky to znáte. Je lepší chodit preventivně a regenerovat, než začít řešit až problém, když nastane. Tak je to podobné téma. Jak teda podle vás je jakoby důležitý ten poměr mentální a fyzická stránka přípravy, kdy ta fyzická dost často bývá, samozřejmě to je to gro, o čem se všichni bavíme a co všichni teda jakoby asi musí dělat pro ten sport konkrétně, ale ta mentální stránka, jestli to přichází až s tím, že teda člověk je dobrý, už úspěšný a hledá už jenom ty malý krůčky, kde se zlepšovat, nebo jak moc je to teda podle vás důležité? Těžko definovat, že jo? Faktorů je hrozně moc proměnných, co do toho intervenují, ale je určitě dobré se zamyslet, jak to mám já, pokud to stáhneme na ty sportovce, protože někdo může mít opravdu potíže už třeba z dětství, jo? Nějaký traumata, nějaké problémy z rodiny, i ty trenéři občas jako naruší tu psychiku, jo? Co si budeme povídat. Takže pokud tyhle věci vím u sebe a mám nějaké jako triggery a spouštěče a problémy, tak bych na to měl začít pracovat co nejdřív a bude to velká součást té sportovní přípravy. Dokážu si představit. Ve chvíli, kdy tohle úplně neřeším a jdu spíš po té seberozvojové stránce, tak nevím, procentuálně to se těžko definovat, jo, ale myslím si, že třeba 30% by to tam mělo být určitě. Jo, když samozřejmě technika, fyzička, dynamika, posilovna, regenerace, šmarja, tam je to tolik, že jo, co bychom přidali, co ten sportovec musí zvládat, ale myslím si, že ta psychika tam hraje opravdu velkou roli. A teď zase dobrý se bavit o tom v přípravě, to je jedna věc, kdy dejme tomu ta psychika nemusí tolik ovlivňovat, ten trénink samotný, ale na závodech, tam už se asi shodneme, že se ten poměr trochu mění, že jo. Jo, já můžu mít perfektně natrénováno a pak najednou začnu prostě pochybovat, nasekám pár chyb a najednou ta hlava může ten výkon opravdu hodně ovlivnit. Klidně z 80% bych řekla. Jaké jsou teda nejčastější, dejme tomu, věci, které se sportovci řeší? Já si umím představit, že to je nějaká ztráta motivace nebo tréma před závody, ale co jsou další jako aspekty, které často třeba řešíte a může se s nimi setkávat každý, kdo třeba si to poslechne, tak může vědět, že tyjo, vlastně s tímhle možná mám problém, možná bych to mohl řešit i tímhle stylem. Jak říkáte, nejčastější je ta nervozita, ten stres, ať už předstartovní, tak obecně spojený s tím sportem. Často jsou i témata nějakého tlaku z okolí, ale i tlak sám na sebe, to je hrozně častý u sportovců. Jo? Nějaké očekávání, tak by to mělo být, jsem dost dobrý, jak bych měl vypadat, jak bych měl sportovat, sebevědomí, časté téma samozřejmě, i práce s tou motivací, jak říkáte, i třeba i pozornost se často řeší, no, že někdy vypadává. Co i často řešíme ovšem je ten work-life balance, kdy jak řešit i ty vztahy třeba, není to jednoduchý, jo? Vy jako vrcholoví sportovci máte ten život opravdu jenom sportovní a teď jak do toho zakomponovat i jiné vztahy, partnery, kamarády, rodina, někdy je podporující, někdy není, takže tohle všechno můžou být témata docela časté. Takže někdy trošku třeba můžete působit i v roli nějakého párového terapeuta, kdy dáváte, nevím, jestli úplně rady, ale jako minimálně vyslechnete asi i tyhle ty příběhy, což může být někdy docela těžké, asi předpokládám. Jak vy sama to třeba zvládáte? Já si to třeba osobně, kdybych si říkal, tak já budu psycholog a tohleto, nevím, jestli bych se dokázal oprostit od toho, si to vyslechnout, tyhle ty všechny věci, aby to na mě samotného nepadlo, jakoby. Jak to zvládáte tohle? Jasně. Nejsem párový terapeut, jo, jenom na rovinu. Jo, určitě, ale tak samozřejmě, když se mě dost svěřuje. Jasně, tak to řešíme, ale tak. Když vidím, že už to jde mimo moji odbornost, tak posílám dál. Jo, nejsem všemocná ani náhodou. No, nenosím si to domů, nemám s tím problém, protože já k tomu přistupuji opravdu jako vědec, jako mě to prostě baví to sledovat a pozorovat a hledat ty souvislosti. Ona ta práce toho psychologa je jako trochu detektiv, jo, když se na to podíváme. Každého ten příběh je hrozně individuální, ty osobnosti jsou individuální, ta genetika je hrozně rozmanitá, zajímavá, jak to tam pěkně poskládá. Takže spolu tak jako rozklíčováváme, že jo, ty důkazy, bychom to mohli nazvat, když to přirovnáme k té práci toho detektiva. No a pak jako zavřu složku a jdu domů, že jo, a v té chvíli už jsem matka, jsem partnerka, jsem dcera, už funguju jako normální člověk, doufám teda, že to tak je. V tom případě v pořádku, takhle to má být. Když se dostaneme konkrétně k nějakým teda těmhle specifikům, tak ten stres, a si myslím, že před závodem je jedno z velkých témat, který řeší, já si myslím, že snad každý skoro sportovec a už od malého věku
Mám pocit, že dokonce čím možná později, nebo čím díl to člověk dělá, tak to zvládá samozřejmě líp, už je trošku vytrénovaný, už si řekne, už to není tak důležitý závod, už to zase zvládnu, ale i v tom mladém věku ty, dejme tomu přípravky, žáci, dorostenci prostě na té třeba republice nebo krajském přeboru jsou prostě nervózní. Tak jaké jsou ty techniky pro zvládání stresu a na čem by třeba mohli takhle lidi pracovat sami? Jo. Tam je zajímavé se první zamyslet nad tím výrazem, jo. Stres a nervozita. To je strašně negativní, že jo. To už jenom řeknu, já jsem nervózní a už se mi zvedá tepovka, už jenom řekla to slovo, že jo. A už ta stresová reakce se krásně rozjíždí. Takže za mě by bylo fajn už s tím výrazem pracovat přesně i v tom raném věku, v tom dětství, kdy je to v rámci toho výkonu optimální nabuzení. A to je pro každé individuální. Takže zase si na to sáhnout. Co je pro mě to optimální nabuzení? Tak taky to není zase úplná pohodička. Jo? Ráno se probudím a jdu hned na závody, no to asi není ideální výkonnostní nastavení. Takže nervózní bychom vlastně měli být. Ale zdravá nervozita. A zase, co to je? Pro někoho je to fakt takový jako napumpování totální, pro někoho naopak takový spíš chill a úplně jako relax a pohoda. Takže poznat sám sebe v tomhle ohledu, první věc. A potom i zjistit, co jsou potom ty jako triggery, kdy mi to začíná. A někomu začíná nervozita i týden před závodem, někomu den předem a někomu až opravdu těsně předtím. OK, to se stát může, takže zase s tím musím pracovat, ale ve chvíli, kdy to začíná, jo, ne, než se to rozjede. A to se mi taky stává hrozně často na těch sezeních, že já už jsem byl v takový nervozitě, že jsem s tím nemohl nic dělat. No to je pravda. Jasně. Jo, když se mi to rozjede, tak už s tím těžko budu něco dělat, když mám tepovku 200, že jo, a sotva popadám dech. Takže zachytit to včas. Ve chvíli, kdy si to uvědomím, mimochodem to je na tom to nejtěžší, to možná si taky jako dokážou diváci uvědomit, pracovat sám se sebou, pracovat s vlastníma myšlenkama, s vlastním prožíváním. Nikdo nás to neučí, naopak jsme většinou učení zahánět to, strkat to pod koberec. To je dobrý, to nic se neděje. No tohle vede k tomu, že se to pak rozjede v nevhodnou chvíli, jo, mimochodem. Takže pracovat s tím zavčasu, když si to uvědomím, zachytím. První je teda práce s fyziologií, takže sklidňující dýchání, které musí být do břicha primárně. Výdech musí být delší než nádech, protože tím zapojeme parasympatikus. Parasympatikus je součást autonomního nervového systému, kdy vlastně přepínáme v průběhu dne. Parasympatikus, tam se sklidňujeme, regenerujeme a na sympatiku naopak jsme aktivní. Ono, sice jsme jako lidé 21. století, ale jsme se nevyvunuli od toho pračlověka, jo, když se na to takhle podíváme. To je takový ten autosystém útoku a útěku, nebo tak si tomu vlastně někdy i říkáš. Jo, je to přesně tak. Jo. No, takže musíme se naučit tohle přepínat a regulovat. Takže prvně skrz to sklidňující dýchání, poté, když jsem sklidnila tu fyziologii, oznámila jsem mozku, že medvěd v křoví není, je to v pořádku, život ohrožující nebezpečí se nekoná, tak potom můžu pracovat s těma myšlenkama. A zase pracovat. To znamená, že si je musím uvědomit první. Čeho se vlastně bojím v kontextu těch závodů. Každý to máme individuální, jo? Takže jasně. Proto to zase říkám, nemám kouzelnou hůlku, nemám jasný návod. Jo? Jasně, tak mě napadá třeba takhle z fleku, že se někdo bojí jakoby té prohry, co na to třeba řekne okolí. To je dneska jako běžné, velmi důležité téma. Já jsem to vlastně četl i v jedné publikaci, že ta dnešní doba tomu i nahrává v tom, jak dřív, když prostě, to byl příklad, fotbalista prohrál prostě a pokazil zápas někde ve Zlíně, tak sedl do autobusu a jel domů a lidi se to dozvěděli teda druhý den jako v novinách, ale vlastně jako stejně se tam detailně nic nedozvěděl. V dnešní době to během 30 vteřin takhle ví na sociálních sítích jako skoro polovina republiky a ten tlak nebo ten těch odborníků najednou samozřejmě vyskočí mnohem víc, že jo. Takže asi i ta doba tomu teda vůbec nepomáhá, tady ten teda tlak okolí a to sebe jako hodnocení. Jak k tomu přistupovat, říct si, že jsem to já a já sám sebe hodnotím, nebo záleží mi jenom na nějakých důležitých lidech a ostatní se snažím jako vypouštět ven, nebo jak s tím pracovat? Je potřeba s tím pracovat. Přesně co říkáte, ten tlak je veliký, těch informací je milion, to sociální souzení je. Aby sportovec neměl sociální sítě, to je taky naivní. Jako taky se musí něčím živit, sponzoři to potřebují, takže jo, je to prostě součást sportovního života. Ale jak říkáte, je fajn tam zapojit to kritické myšlení, kdy se nad tím opravdu racionálně zamyslím, protože pudově mě to tam hrozně cinká na to, musíme mít všichni rádi, musím být takový a makový,
Protože to zase jako sociálně historicky potřebujeme. Aby jsme přežili, tak musíme žít v tlupě a ve skupině. Že jo? Takže jsme sociální tvorové. Ale v té chvíli, kdy to čtu na Instagramu například, že jo, nebo v novinách a podobně, bych to měl brát velmi kriticky. OK, tohle je názor někoho, ale pro mě je důležité, co si o mě myslí přesně ta moje úzká sociální skupina, kterou já schvaluju, která pro mě je důležitá. Jestli je to dobře nebo špatně, já nevím. Ale já mám nějaké hodnoty v životě, podle nich se řídím a dělal jsem to s nejlepším vědomím a svědomím, taky dobrý si uvědomit, že jo. V té chvíli jsem dal maximum do toho výkonu, že to maximum nestačilo na medaili, je mi to líto, ale já dělám opravdu nejvíc, co můžu. Dělám maximum svých možností a schopností, to je někdy hrozně fajn si uvědomit. A v té chvíli vlastně už končím rozjíždět tady ty katastrofické scénáře a co si kdo myslí a nemyslí. Někdy taky to takhle zmiňuji se sportovci, že je dobrý si uvědomit, že vy jste i něco jako herci, jo? Když se na to podíváme. Jste mediálně známé osobnosti a hlavně chcete být vidět, jo? Jo, kdybyste nejezdili na velké eventy, tak asi neděláte dobře ten svůj sport a předpokládám, že je to i vaším cílem, že jo, někam se dostat. No jasně. A to znamená, že tam bude hodně diváků. Je to tak? Že tam budou kamery, že vás bude někdo sledovat, nějaký reportér s vámi bude mluvit, že se občas přeřeknete, že občas, no můžete se i pozvracet v cíli, že jo, že Maria patří také sportu. No, ono v cíli podle mě je to dobrý, někdy se to stává i na trati, jakoby, a to je podle mě jako horší ještě k tomu. Přesně, takže... jasně. Natočený zranění v přímém přenosu, výborná věc, ale jako jo, patří tak k tomu. Jste trošku mediálně známí a myslím si, že je to fajn a že by bylo fajn si to víc užívat jako sportovci v tomhle ohledu. A k tomuhle mám takový příklad, kdy Markéta Davidová vlastně měla nějaké video pro Red Bull TV, mám pocit, a tam říkala v tomhle přesně to, co jsme teďka zmiňovali, že jí se nepodaří závod a lidi prostě jí píšou, že mají blbej den, protože vstávali a koukali se na ní a že jí fandili a že prostě se jí to nepodařilo a že z toho mají jakoby blbej den. A ona tam říká, jo, ale já mám taky blbej den. Já samozřejmě jsem taky nechtěla zajet špatně a tak, ale to já prostě jako neovlivním, že ty lidi pak z toho mají teda jako špatný den a je to někdy jako, že ty člověk nechápe, jako pardon, že jsem někomu teda udělal blbej den, jo, jako vy teda to je, no, skvělý teda přístup, ale asi i tohle je ta součást té psychické nějaké odolnosti, kterou člověk musí holt po tom výkonu prostě, jak před výkonem, po výkonu prostě mít. Jo. Když se podíváme k té... Ano, přesně tak. Podíváme se na ty struktury jednotlivý, tak nějaká dlouhodobá příprava té psychologie směrem k nějakému výkonu a celkově. Jak s tím pracovat a co třeba, na co si dávat pozor? Já furt to takhle generalizuju, já chápu, že každý je nějaký individuální, s každým je třeba pracovat nějak jinak, ale jak moc je za vás teda důležitý jako pracovat na tom takhle průběžně a na co si tam třeba dát pozor? Jestli se dá říct nějakých pár věcí aspoň. By byla fajn nějaká všeobecná odpověď. Jasně, no asi jo. Jo, tak první je ta práce s tím stresem, kouknout se na to, jaký já mám stres, kdy to prožívám, jak mi to začíná, jak to vypadá. Je to fakt takový hodně pitvání na těch sezeních, jo, kdy jdeme do detailu a co přesně se v tu chvíli děje a jak se děje. No totiž bylo by asi hezký napsat nějakou příručku, kdy si to jenom přečtete a řeknete, OK, všechno je vyřešený. Ale taky důvod... to, a jo, vlastně, dobrý, tak díky. Ono jich je dost teda mimochodem, jo. Ale důvod, proč to nefunguje a ten self-help čistě skrz nějakou knihu nebo poslechnout si video nestačí, protože ta vlastní zkušenost je nepřenositelná. Prostě dokud si nesáhnu na ten sporák a nezjistím, že pálí, tak se to nenaučím a je to stejný i v tomhle. Takže proto probíráme ty moje individuální konkrétní zkušenosti, jak já to prožívám, co se mi děje, co se mi tam spouští někde vzadu. Můžou to být často nějaké jádrové přesvědčení typu jo, rodiče mě říkali, dokud nejsi první, tak nejsi nikdo, jo. Jsou to takové maličkosti, poznámky, které vlastně vypadají nevinně, ale někdy se hrozně zaryjou pod kůži. Takže na to se musíme podívat, ale upřímně jako kdo tohle udělá sám, jo. Takže to je vlastně vaše práce tady jakoby se dopytvat trošku jako k těm detailům, těm teda zdrojům asi nějaké tady a naučit s nima toho člověka pracovat a snažit se mu jakoby co nejlíp pomoct, aby mu to nespůsoboval ty negativní asi styly, ale spíš to naopak třeba přetavil v pozitivum.
Jo, aby se s tím naučil pracovat. Jednak s tím svým fyzickým prožíváním, jednak tím psychickým. To znamená i práce s myšlenkama. Jak s těmi myšlenkami pracovat. Nezahánět je, neříkat, nad tím nesmím přemýšlet. Naopak, jo, zpracovat to. To je i práce s emocemi mimochodem. Když se něčeho bojím, je to negativní emoce, je to strach. Čím víc negativních emocí na něco navážu, to znamená pro ten mozek, bacha, alert, tady se něco děje. To si musíme opakovaně připomínat. A bude vám to akorát živit, jo. Takže tohle všechno je potřeba pojmenovat. Potom, když tohle všechno zjistíme, co se děje, naučíme se s tím pracovat, tak je fajn i mít nějakou mentální přípravu přímo na ty závody, nějaký rituál, co přesně dělám předtím, než jdu na ten start, abych byl právě v tom optimálním nabuzení, že jo, aby to bylo ideální. Takové techniky pro regulaci, třeba skrz to dýchání, vizualizace jsou moc fajn. Je fajn si nachystat nějaký scénář na ty závody, protože mozek moc nerozlišuje mezi realitou a představou, to je taky na ně výborný, proto se díváme na filmy, proto máme rádi fantazii, takže čím víc mu to tam vlastně naláduju v té představě, tím je pro ně jednodušší to aplikovat potom na tom závodě v té výkonové situaci, ale je potřeba tohle nachystat předem. Jo. Přesně na to jsem se vlastně chtěl zeptat, protože to je jedna z technik, kterou my dva spolu jsme jako dělali, je nějaká ta vizualizace toho závodu, představování si ho a i těch různých scénářů. Samozřejmě ne vždycky člověk promyslí každý detail, jestli tady mě někdo strčí, tamhle mě někdo vběhne, to se asi nedá, ale jak často to teda třeba doporučujete asi jako běžně, že jo? Předpokládám, že tohle je jedna z těch jako dobrých technik. A já jsem někde i snad slyšel nebo četl, že vlastně to tělo i ty svaly, nevím, jestli tohle budete úplně do detailu, že to už nějaká fyziologie znát, ale že dokážou právě dost často nedokážou právě naopak vnímat, jestli je to teda ta představa, když si to člověk dobře sugeruje, nebo ta skutečnost, že se na to vlastně i připraví dobře a tím, jako je to taková i technika nějakého tréninku možná právě skutečného. Tak jak to s tímhletím je? Jo, určitě. Psychofyziologie je hrozně zajímavá, pracuji s přístrojem biofeedback, který právě jako řeší i tu fyziologii a to propojení těla s hlavou. Řeší se to i v armádě, kdy děláme výzkum, že jo, obranného projektu v rámci CASRY. A je to důležité, je to propojené, existuje něco jako svalová paměť, to je jasný, ale je to propojené i s tím mozkem a například jsou i výzkumy, že třeba v době zranění, když člověk dělá jenom vizualizaci, kdy si představuje, jak znova bude provádět ten pohyb, tak ty svaly opravdu se udržují, ne ve stejné kvalitě samozřejmě, jo. A ta svalová paměť tam zůstává a potom, když se vrátí zpátky do tréninku, tak je to pro něj daleko jednodušší. Takže jo, je to pravda. Dalším takovým pojmem je v poslední době hodně skloňované slovo flow. Dostat se do takzvané flow, nějakého toho stavu bytí, ale vlastně nevnímání a jenom fungování v tom přirozeném nějakém smyslu. A existují nějaké techniky, jak si pomoct to navodit, ten stav, nebo se do ní dostat? To zní tak hrozně magicky, že? Jo, je to prostě ano. Teď jsem v něm a to jsem někdo, jasně. Já to nerada nadužívám, ten pojem, protože... Nebo jestli ho třeba můžete i vysvětlit, ten pojem flow, co podle vás nějak odborníci znamená, já jsem to popsala asi hodně vágně. Je to pro ten stav optimálního nabuzení, kdy jsem 100% soustředěná. O tom to je. A to je celý. Jo? Neřeším žádné vnější distraktory, takže neřeším moc, co se kolem mě děje, jací jsou diváci, kdo se na mě dívá, kdo mě natáčí. Jo? Nic tohle najednou nehraje roli. Je moc fajn i to zaměření právě tady a teď, to je o té koncentraci, o té pozornosti, kdy ani neřeším, jestli vyhraju, jestli ten vedle je lepší než já, jak vypadá, co dělá, že fakt jsem v tom momentu a to je to flow. Je těžký ho navodit, jasný, ale má to své zákonitosti, není to nic magického, jo, co někdo prostě vymeditoval a proto to umí. Jo, já jsem na to trošku alergická, tady na ty EZO výrazy, protože jak je to teď hrozně populární, že, ta téma, tak se každý k tomu vyjadřuje, je 1000 odborníků. Takových někdy až psychošmejdu, tak s tím mám trošku problém. No. Jo, mentální coach vám řekne, prostě myslete na pláž a budete ve flow, no, tak dobrý, tak možná krátkodobě to bude fungovat. Že bych si, když bude tady na Julisce prostě pršet, to bude fakt škaredě, prostě tohle, takže bych si představil pláž a tím se dostal do flow a pak ten závod mi jako šel líp. Zajímavý to, no. Někdy to tak mají, jo, nebo věci typu, tak si šáhněte na zápěstí a prostě budete v klidu. A ono to funguje na bázi placeba, funguje to krátkodobě, čím víc tomu věříte, tím víc to funguje. Jasně, já proti tomu nic nemám, ale je potřeba to nahlédnout a dlouhodobě to asi nebude fungovat, jo. Takže nic takového jako rychlého nemáme, no. Další věc je asi, se kterou se nepotýkají ty atleti v raném věku, ale spíš pozdějším je nějaký neúspěch a krize a potenciálně nějaký smíření se s koncem
kariéry sportovní, tak jak k tomuhle přistupovat a pracovat s tím, jak možná sám, nebo i nějaké rady třeba pro okolí, jak přistupovat k takovému sportovci? Já to teda s těmi sportovci řeším už na sezeních, i když to není jejich primární téma, tak si myslím, že to je důležité z pohledu té prevence, jo, takhle to beru. Duální kariéra je důležitá, tak vy, Honzo, zrovna o tom můžete mluvit, jo? Abyste to nepodcenil, což je dobře. Aha. Doufám. Perfektní. Takže je potřeba o tom mluvit, ten sportovní život je krátký a myslím si, že je i moc fajn v tomhle kontextu, že vy jako sportovci můžete i přemýšlet, co mě baví, co bych chtěl dělat, že to není jenom z pohledu, co mě bude živit, že umíte docela právě vnímat i ten kontext toho well-beingu, že nechci chodit do práce jenom pro peníze, ale chci, aby mi to dávalo nějaký smysl. Můžete i zkoušet, že jo, můžete zkoušet nějaký eventy organizovat, pomáhat dětem, trénovat, tohle všechno si v rámci té sportovní přípravy odzkoušet a zjistit si, aha, tohle mě baví, tohle mě nebaví, co a jak dál. Ne, každý musí mít vysokou školu, šmarja, to já vůbec netvrdím. Ale myslím si, že se dají u toho nějaké mini projektíky rozjíždět a hledat se, no. Nečekat jenom, až skončí sportovní kariéra a teď teda začnu od nuly. Jo, aby tam nebylo to prázdno úplně, jakoby potom. Že to se přesně stává, jo. Ten sport je hrozně nabitý adrenalinem, emocemi a najednou skončí a co teď, jako? A to je ten běžný život a to je hrozná nuda vlastně, jo, ve výsledku. Takže už se na to připravovat a hledat si potom tu zábavu, jak to nazvat, jo, nebo ty emoce i někde jinde. Ježiši, perfektní by bylo, kdyby sportovci měli i jiné koníčky než sport. No, ono tam na to není občas jako ten čas, že jo, samozřejmě a to dnešní jako nastavení, kdy nedáváš tomu 100%, tak to není tak a samozřejmě každá věc, která rozptyluje tu pozornost, tak už je něco odvádí, ale z mé osobní asi zkušenosti se dá vždycky něco drobného k tomu dělat a nějak se jakoby i dostat hlavou, mít něco mimo, když se to úplně nedaří, tak k čemu se jakoby dostat trošku a odreagovat se a tak. Pro to okolí teda, jak pracovat s takovým jako člověkem, jak mu třeba pomoct se smířit vůbec s tím, že hele, tak už to asi dál nepůjde, no. Chce to čas a chce to toleranci. Tak je hrozně těžké pro člověka, co nedělal vrcholový sport, tohle pochopit. Jako, no tak si přestal sportovat, aspoň máš klid, ne? Aspoň už se nemusíš dřít, no tak máš pohodičku. Ale to, co se všechno děje v tom sportovci, je často nepochopitelné, protože opravdu, co ten sport přináší, je ten adrenalin a hlavně ten pocit, že se za něčím ženu, že tam mám ten cíl a že ho neustále naplňuju. Plus ten sport je hodně strukturovaný. Já vím, co budu dělat zítra. Mám tréninkový plán, já vím vlastně, co bude příští půl rok, že jo, přesně, mám to jako naplánovaný, vím, co mám dělat. Trenér mi v tom taky často pomůže, že je to hodně organizovaný. A najednou, když tohle skončí, tak a ten vlastně běžný život je hodně víc o mně, o tom, co já mám dělat a já vlastně nevím, co chci dělat. Další věc je FOMO, samozřejmě, Fear of Missing Out, který máme všichni. Jasně. A samozřejmě vy mladí ještě víc, že jo, takže já bych vlastně měl ještě, co bych měl dělat, cestovat a dělat 1000 věcí. Porovnávání je nepříjemný, takže na to si dá taky bacha z pohledu okolí. Podívej se, kolik lidí v tvém věku už má tohle a ty nemáš nic. Jo? Že často se setkám i s tím, že vlastně ponižují tu sportovní kariéru, jakože to není žádná hodnota, když to nemá žádný smysl. No ale má to velký smysl. To mě napadá vlastně tím, že vy máte zkušenosti i z toho zahraničí. Je třeba nějaký rozdíl v tomhle přístupu nějak české společnosti a třeba té zahraniční, že třeba tam berou ty sportovce trošku jinak, že naopak jako třeba k ním přistupují hůř naopak, nebo tady zase jakoby hůř, nebo jestli máte nějaký tady porovnání? Zase bych to nechtěla generalizovat, nemám všechny informace. Jasně, jo. jasně. Ale třeba v tom Španělsku konkrétně, kde mám tu konkrétní zkušenost, tak ta sportovní příprava je víc podporovaná. Už od mládeže je tam mentální trénink běžnou součástí, o psychici se mluví, o emocích se mluví, je to normální, je to prostě výkyvy jsou v pořádku a ten sport je daleko víc podporovaný, no i finančně samozřejmě, že jo. Takže ten rozdíl tam trochu bude, no. Když už se dostaneme takhle jakoby teda specificky trošku k vám, tak já tady mám takovou dejme tomu perličku, nebo jak to zajímavost. Pro mě to bylo docela vlastně hodně zajímavé, když jsem se to dozvěděl a myslím, že to třeba pro spoustu kluků bude docela zajímavý, je, že vy spolupracujete s e-sportovým týmem a teďka nevím, jestli to je Counter-Strike tým, nebo... Teď je to Counter-Strikeový tým Sinners. Okay. Jste znáte organizaci. Jo. A což je docela jako profesionální tým, tak liší se tam vlastně nějak práce s tím, jak tady pracujete samozřejmě převážně asi s atlety a sportovci jako toho,
já nevím, nechci to rozdělovat na fyzický a nějaký jakoby to, ale samozřejmě tam jako je to trošku rozdíl klikat myší a tak, tam ta psychika může hrát taky jinou roli, tak kde jsou ty rozdíly i třeba v té psychické přípravě? Rozdíly jsou. Já teda s e-sportem už pracuji třeba 4 roky, 5 už možná, jsem tam docela dlouho. Já mám zároveň i vlastní praxi, takže já nemám jenom atlety, jo? Jasně, nejsem jenom na Dukle. Jo, takže určitě. to porovnání mám i s týmovým sportem, třeba s Národním volejbalovým centrem spolupracuju, i jako když to vezmeme takhle, že jenom klikat, no tak třeba jsem měla i pokrové hráče. No, tak tam bych řekla, že to je vlastně podobný. Tam je to asi už hodně o té psychice vlastně, tam jako člověk musí hrát i ty mind games a tady ty věci. No, přesně. Jo, takže není to jenom o tom fyzickém sportu, je to rozdílné. Ta příprava je podobná, protože tlak je stejný, když se na to podíváme. Jo, jestli vyjdete na velký event, tak oni taky. Jestli jste už někdy byl třeba nějakém e-sportovém eventu, tak tam je to taky docela ve velkým. Rozdíl je v tom, že jsou opravdu ty kamery hodně na ně namířené, to je opravdu takhle jako z boku. Všechno se streamuje, jde slyšet jakýkoliv povzdech, jakákoliv poznámka. A v čem to mají těžší ti e-sportovci, že tam nemají to fyzické vybití. Když jsem ve stresu, vyplaví se mi adrenalin a co já potřebuju? Fyzicky jít něco dělat, že jo? Abych ho vybila ten adrenalin, protože to mi pak i pomáhá v tom sportu, v tom výkonu. To je pozitivní. No jo, ale u toho počítače já to nemám kam vyběhat, jo. Zároveň nemůžu ani zanadávat si, protože to všichni slyší, co třeba i v běžném sportu, teď myslím v tom týmovém, fotbal, hokej, prostě někoho praštím, že jo? Plácnu si se spoluhráčem. Je to něco, kde se ty emoce dají jednoduše vybít a touto e-sportu moc nejde. Takže tam jde víc o tu regulaci těch emocí. Různý mikrokonfliktíky tam neustále vznikají, protože oni netrénují spolu fyzicky, že jo? Oni jsou online. Jo. Takže se často stane, že on něco udělal a teď já jsem mu to přímo neřekl, že když jsme spolu třeba v kabině, jak si to prostě řekneme, zajdeme na pivo a nazdar, že? Vyřešeno. Jo. A tohle se tak jako rychle řešit nedá, takže i tohle je na tom daleko těžší. Tam vlastně vystává i další jako paradox práce s jednotlivci a týmy, což teda je ten e-sport, ale může to být samozřejmě i v atletice se tolik s tím samozřejmě nesetkáme, tady máme největší tým jako štafetu a to ještě jako ty se sjedou na konci většinou jakoby nějakých závodů, kdy no, tak ale to nějak dáme dokupy teda, ale dobrý. Jaký je tady ten rozdíl vlastně v té práci a musíte pak jako pracovat nějak teda jako týmově a pak si už konkrétně vybírat ty lidi a pracovat s nimi jednotlivě, nebo jak tohle celé funguje a nebylo by lepší třeba, kdyby právě byl nějaký jako, dejme tomu, týmový psycholog, což by měl být asi hlavně trenér, ale ne vždycky, který bude pracovat také s tím core, se všema a pak už jednotlivě se bude přistupovat každý individuálně? To by bylo ideální. Ano, jasně. Ideální nastavení, které se moc neděje v Čechách, že na to nejsou peníze, jo, řekněme si to na rovinu, je, že je jeden týmový psycholog, to znamená, že ten psycholog nedělá jinou práci, jenom je s tím týmem. Takže pracuje jednak týmově, dělá týmový sessions, ale zároveň pracuje i s těmi jednotlivci. Takže zná velmi dobře každého z nich, ví, kde jsou ty potíže, kde by to třeba mohlo někdy potenciálně skřípat a řeší to na té úrovni té individuální, zároveň té týmové a někdy, co se i stává, že musí třeba to rozdělit, takže se udělá taková jako párová terapie, že skupinová, jsou nějaké skupinky, často vznikají v těch týmových sportech, že to takhle porozděluje. Ale jak se o tom bavíme, asi chápete, že to je prostě hromada práce a hromada hodin, no jasně. Takže to musí být někdo, kdo by tam byl ideálně na full time a to je málo. No. Já nevím, jak to teda úplně funguje v Counter-Strikeu, ale já sleduju League of Legends, kde mně napadá, že vlastně může být docela i ten tlak toho ty hráče sladit v tom, že jedna linka to tam prostě může pokazit a najednou to může pokazit všem hru. Teď on se cítí provinil, všichni na něj jako zaházejí ten hate a ten v tom online světě najednou ještě každý může být jako velký hrdina, že jo, a ty fanoušci tam kolikrát bývají jako dejme tomu, že tady, když se stane něco v atletice a někdo napíše komentář na Facebook a tak jako dobrý, ale třeba se to ke mně ani nemusí dostat. Ale tam ty chaty a tady to tam lítá úplně jako fakt do toho obličeje, jak říkáte, tak to musí být ještě mnohem větší psychický asi stres. V tomhle ohledu ten online svět je trochu krutější, bych to nazvala. Asi jo, no. Když se občas bavím s klukama, to je jako neskutečný, co ti lidi tam dokážou napsat, jo, věci typu zkazil si mi tiket a Dlužíš mi prachy. A až jako fakt z prostý věci, nechutný, úplně jako, přeju ti rakovinu a podobné šílenosti, jo, to je strašný. Takže jako je to pro ně opravdu náročnější. Já jsem dřív pracovala i v Entropiku, kde mají League of Legends sexy, takže vím, co je League of Legends a jako vím, jaký jsou tam problémy. A
Ta kritika, to je velké téma v e-sportu. Jak ji předat dobře, jak ji i kontrolovat v průběhu té hry, protože jako kdokoliv hraje videohry, tak ví, že jako je to takový emotivní, že občas se prostě jako naštvem a zařvem a podobně. Když to dělám doma s kámošem, tak to tak nevadí, jo, ale když jsem najednou vrcholový sportovec, tak je to jiné a je to hrozně citlivé. Aha. Přesně jak říkáte, jo. Že pak skončí ta hra a tam je to taky nadupaný, jsou neustále nějaký review, neustále se musí připravovat taktiky na další hru, že není čas jako hodinu povídat s trenérem o tom, co kdo řekl, jak se kdo cítil, málo je to tam zařazené. Proto si myslím, že ten psycholog tam má velkou roli a měl by tam být, no, aby se i nastavila ta komunikace, to je velký téma v e-sportu. Já tady mám takové jako otázečky připravené, já je přečtu, ať to řeknu hezky správně, ale jsou to takové praktické tipy pro sportovce nebo běžné lidi, co by si oni mohli třeba z tohohle rozhovoru odníst a třeba trošku jakoby zapracovat i sami do sebe. Tak první z nich je, jaké metody nebo cvičení může každý z nás použít pro zlepšení koncentrace a zvládání stresu, jak ve sportu, tak v běžném životě. Už jsem to zmiňovala a řeknu to konkrétně, chápu, aby se to vypíchlo. Je to ten self-check-in první, poznám, kde jsem. Někdy, jak to přirovnávám k sportovcům, tak je to něco ve formě třeba teploměru, když cítím, teploměr stoupá, tady už to na mě jde, nebo si můžu představit třeba škálu 1 až 10, 1 je totální pohodička, 10 je už extrémní nervozita. Takže se tak jako kontroluju v průběhu dne a vidím, že už mi to stoupá. Pro mě třeba to optimální nabuzení je 5-6, dejme tomu, a vidím, že už to leze přes tu 6, tak tady se zastavím. První se prodýchám, abych zpracovala to fyziologii a přepla se z toho zvířecího módu, toho pudového, do toho racionálního. Takže dýchám do břicha, výdech musí být delší než nádech, dá se to trénovat, takže třeba na 4 se nadechnu, na 8 vydechnu. Těch dechových metod je hodně, jo, těch technik. A tohle jsou 2 pravidla, které je potřeba dodržet. Jakmile mám tohle zpracované, jdu pracovat s myšlenkama. Čeho se bojím, co je obávající, z čeho mám strach. Tady se pracuje technikou přerámování, kdy primárně vlastně jako přijmu tu emoci a ten strach, protože to jako je, emoce jsou dobré, že? To není špatné, jako kdybychom neměli strach, tak tady jdeme přes ulici a dlouho asi nepřežijeme, jo? To auto by nás prostě srazilo, nazdar. Takže nedělat z toho halo a vlastně to přijmout. OK, tady se něčeho bojím. Jo, ono se totiž reálně stát může. Ono se fakt může stát, že nevyhraju. Ono se může stát, že udělám chybu. Ono se dokonce může stát, že se zraním. Ono je to součást jako sportu, že? To je normální. Pokud se toho bojím natolik, že s tím nechci pracovat a neberu to v potaz jako součást, no tak můžu ležet doma na gauči, ale to asi není úplně varianta pro sportovce. Jo, takže první fáze to přijmu a pak se snažím přerámovat tu myšlenku. Kdy beru v potaz pro a proti, kdy beru v potaz všechny varianty. Kolikrát se stalo, že se mi něco nepovedlo, nevím, párkrát, tak prostě třeba z 10% je pravděpodobnost, že se mi to fakt nepovede a že udělám chybu. OK, ale tak tím pádem z 90% se mi to nejspíš povede. To už zní trošku líp. A proč se mi to povede? A my máme tendenci většinou hledat důvody, proč se nedaří a kde jsou ty možné úskalí a problémy. Je to dobře, jsme tak naprogramovaní, proto jsme přežili až doteď, jo? Proto jsme tak vyvinutí, výborně jako lidé, perfektní. Ale třeba v tom sportovním výkonu mi to nepomáhá. Takže naopak hledám důvody, proč by se mi to mělo povést. Kvalitní trénink, kvalitní příprava, dávám tomu opravdu 100%, včetně třeba i spánku, stravy, jo? Co všechno tomu obětovávám, jak jste říkali, toho dost. Takže nějaká pozitivní motivace, asi tak to říci. Jo, ale specifická, reálná. Jo, zase, aby to nevyznělo, že si tam napíšu na zrcadlo jsem nejlepší a to se stane, jo, jako tady ty afirmace, ježišmarja. Čím víc si to věci konkrétní a jsou šité mě na míru, tím spíš jim věřím a dokážu si na ně šáhnout a dokážu je vyřešit ve chvíli, kdy nefungují. Takže aby opravdu každý to jako měl speciálně na sebe. Kdy začít s nějakou psychickou, mentální stránkou přípravy u mladých sportovců a jak postupně jim třeba právě v této oblasti jako ježiš, mě napadá slovo nakládat, jo, ale to je až moc možná agresivní, ale je to tak, že možná se někdy můžeme setkat i s tím, že jakoby od začátku do nich někdo takhle šije nějaký tady ty moudra a ta mladá hlava zase jakoby ta psychika to ještě nemůže pobrat takovéhle jako pojmy. Tak kdy s tím začít a jak ideálně jako postupovat, co jim třeba tak dát teda? Takové základní pravidlo je 12+. Že do 12 let děti nemají abstraktní myšlení, takže pokud se bavíme o emocích, myšlenkách a nějakém prožívání, oni tomu nerozumí. Takže do té doby je to na bázi nějakých přirovnávání her,
ukázka, jakože sám na sebe si to teda vyzkouší, ale aby jsme si tady takhle rozsáhle povídali, to dítě to nepochopí, to nemá smysl. I 12+, tam musíme být opatrní, že se taky s tím setkám, že často trenéři nerozlišují mezi dětmi a mezi dospělým sportovcem a mají tam prostě 20-minutovou rozpravu a to dítě po 2 minutách pozornost pryč. Ten trenér je pak naštvaný, že to dítě neví, co má dělat na tom tréninku, nedělá to, co by měl, takže po něm řve. A to je to vzájemně taková interakce, která je výsledek 0, že to dítě se začne bát toho trenéra, takže v té chvíli, když se něčeho bojíme, co se stane, prostě zavíráme uši, že jo, přestáváme poslouchat a zase se to takhle rozjíždí. Takže 12+, základní pravidlo a postupně pomaloučku a hlavně ukazovat, nejenom nemluvit. Zvlášť u té mládeže je důležitá ta praktická ukázka, aby si to i sami vyzkoušeli, ideálně. Takže je pak i práce těch trenérů nějak možná poznat individuálně toho svého svěřence a vědět, jak moc mu můžu dát i tady tato psychické zátěže nebo nějaké přípravy, dejme tomu, a pak v tomhle i postupovat. To říkáte moc hezky, poznat toho svěřence. A taky se s tím často peru, že ti trenéři, někteří, já to nechci zase objektivizovat na všechny, já jsem to takhle dělala 20 let a takhle to dělám pořád. Mám nějaký úspěšný sportovce, na který to platilo, takže v tom pokračuju dál. Ale troufám si říct, že dnešní doba už je někde jinde. Opravdu i dnešní mládež je trošku jinde v tom, že chtějí vědět proč. Divíme se jim, oni mají tolik informací, jo? No, internet, YouTube a všechno, oni to mají fakt nakoukaný, takže už my musíme dávat ty důvody proč. Už se nestačí splepě věřit. A můžeme být naštvaní, že oni jsou takový a makoví, anebo se můžeme přizpůsobit a snažit se tomu pomoct. I dnešní mládež opravdu víc dává důraz i na tu psychiku, přesně jak říkáte. To znamená, že jako chtějí tam mít to emoční prožití, chtějí se tam cítit dobře na tréninku, věc, na kterou se dřív vůbec nepřemýšlelo. Proč by se měl cítit sportovec dobře na tréninku? Tady máš dřít. Jasně, tady máš makat, ne? No, ale je to trošku jinak a upřímně i ta teorie, i jako ty vědecké poznatky zatím ukazují, že ta pozitivní motivace má daleko lepší výsledky než ta negativní. Takže jako pojďme s dobou, pojďme s novými výzkumy, pojďme to dělat trošku jinak. Jak moc takhle na závěr asi se zeptat, je dostupná celkově jakoby psychologie a třeba sportovní psychologie? Já si myslím, že dostat se k psychologovi a najít si nějakého asi nebude zase tak složité, ale dostat se k kvalitnímu sportovnímu psychologovi, je to o nějakých jako doporučeních možná, nebo jak vlastně postupovat v tom stavu, kdy já si řeknu, teď si to třeba dejme tomu někdo poslechne a řekne si, OK, chtěl bych začít pracovat na své psychické, teda jako nějaké mentální přípravě. Jak má postupovat, kde najít nějakého kvalitního sportovního psychologa a asi je to i otázka někdy financí. Jo, většina sportovních psychologů funguje samozřejmě v soukromém sektoru. Máme asociaci sportovních psychologů, tam doporučuji se podívat, je tam i seznam včetně měst jako umístění, takže to je určitě fajn. Zároveň jsou různé jako i ty centra, že jo? Tak máme tady na Dukle, kde je CASRI, což je teda Czech Army Sport Research Institute, který se stará o servis vrcholových sportovců. Primárně Dukly, máte přednost, ano, Dukláci, ale patří tam i obecně státní sportovní reprezentace, takže kdokoliv, kdo je ve státní sportovní reprezentaci, i jako tím pádem Olymp, Viktoria a podobně, můžou chodit k nám. Ty místa jsou omezené, Jasně. To říkám předem, jo, moc nás není. A potom bych určitě šla i po tom vzdělání. Jo, já vím, že dneska jako je hodně frčí mentální koučové, proč ne? Ale zase se nad tím zamyslet. Mentální kouč mi pomůže s motivací, spíš s tím seberozvojem, jo, jak pracovat se stresem a potom tím jako mentálním tréninkem bychom to mohli nazvat. Ale pokud jsou tam nějaké věci, i co se týče jako třeba rodiny a hlubší a moc mi jako nejdou tady ty poučky, nikam mě to neposouvá, asi ten základ nebude dobrý a je potřeba to vybudovat zpátky a víc hloubš. A s tím pomůže spíš psycholog a ideálně by měl mít ještě psychoterapeutický výcvik, což je dalších 5 let nadstavba nad klasickou školou, kdy já mám třeba kognitivně behaviorální terapii vystudovanou a tam už potom je možný opravdu do těch hlubších témat a do toho propojení. Máte jistotu, že ten psycholog, nejlépe i psychoterapeut pozná, kdy už je to třeba těžká deprese, kdy už je třeba potřeba zajít i k psychiatrovi. Já bych tohle taky tady ráda odstigmatizovala, protože vím, že zvlášť ve sportu je to jako psychiatr, tak sakra, to už jako jsem fakt blázen, to je problém. Nebudu brát žádné léky, to by mohl být doping a podobně. Už máme dneska i sportovní psychiatry, tak se to zase někam posunulo, třeba v Centru sportovní medicíny a už umí jako dobře to nadávkovat ty léky. A ve chvíli, kdy jsou tam tyhle těžší problémy, tak my si můžeme povídat do aleluja. Nepomůže to,
protože ten mozek prostě má nějaký deficit a potřebuje to lehce dosypat, bychom to mohli nazvat. Protože ty receptory nefungují tak, by měly a potřebujeme tím psychofarmaky trošku si pomoct. Jo. A tady ten psycholog dokáže tyhle věci rozeznat a případně i potom vás nasměrovat na toho odborníka. Mentální kouč je to prostě hodně omezený a setkala jsem se právě i s případem, proto to zmiňuji, že rok docházela k němu klientka, olympionička, jo, ne žádný průměrný sportovec, k jednomu mentálnímu koučovi s depresí, on ji léčil motivací a flow. Aha, proto jsem citlivá, jak jste to zmiňoval na to výraz. A nic, skončila s totálním syndromem vyhoření a trvalo jí hrozně dlouho, než se vyhrabala zpátky. A než vůbec přišla ke mně a byla ochotná se někomu ještě otevřít, že jo, a znova věřit tomu systému a začít na tom pracovat. Takže je to. Takže je třeba si pro ty lidi představit nějaký pomyslný jako žebříček, že mentální kouč obsahuje nějakou jednu podskupinu, nad ním je teda psycholog a potom teda máme toho psychiatra, což je ta asi nejvyšší pomoc, když už teda jako je to fakt něco horšího, ale asi se toho, ani toho se nebát, prostě hold člověk někdy potřebuje prostě pomoct a tak to funguje. Přesně tak, taky jdete k lékaři, když vám není dobře, je to stejný. A mám pár klientů, co takhle chodí opravdu ke sportovnímu psychiatrovi a vidím, že to není překážka v tom sportovním výkonu. Naopak nám to často pomohlo se někam posunout, že nejspíš, kdyby tam nezašel, tak jednak skončí s tou sportovní kariérou, nejspíš, jednak by to ovlivnilo jeho běžný život. Jo, to je taky důležité si uvědomit. Takhle na závěr nějakou motivaci, jestli máte pro sportovce a trenéry něco pozitivního předat, asi jestli se třeba nebát hlavně té psychologie nebo tak. Přesně, nebát se. Může vám to jenom pomoct, nemyslím si, že by to mělo uškodit, teda doufám. I v rámci těch trenérů a vidím zase větší otevřenost, jo, opravdu se to zlepšuje. Vy toho máte strašně moc trenéři na sobě. I s dnešní dobou, kdy jsou nové metody, kdy musíte neustále sledovat, co se děje ve světě, analyzovat ty tréninkové přístupy, pomáhat těm sportovcům. Proč nějaké menší břímě neodložit na toho psychologa, jo, a nepomoct si. Ti trenéři nemají čas na týdenní bázi hodinu si povídat s tím svěřecem, jak se cítí a co prožívá a co všechno mu to spouští a nespouští. Na to nemá ani vzdělání. Ani, jako i kdyby chtěl, tak si myslím, že pak nebude mít čas na nic jiného zase. Jo? Že to nejde prostě, aby stíhal všechno. Takže určitě se toho nebát. A to nemusím navštěvovat psychologa, to může i jako sám by bylo moc fajn. I jako vy sportovci, kdybyste si přečetli nějaký třeba i knížky ze sportovní psychologie, jo. Doporučuji třeba Flow ve sportu, moc hezká knížka, která je tenká, rychle se čte. A jsou takový základní principy, jak se nad tím zamyslet, nad tím vlastním výkonem, že přijde mi i fajn taková jako jednoduchá rada, to, co mi bylo dáváno do hlavy, nemusí být vždycky pravda. Takže třeba tady trošku zanalyzovat. Opravdu musím být nejlepší, musím být vždy první. Je to něco, co mi bylo říkáno, nebo já s tím souzním, jo? Tak někdy i trošku přehodnotit ty vlastní hodnoty a zamyslet se nad tím, co by se dalo třeba i trošku změnit, co by mi víc pomohlo. Tak doufám, že jsme tímhletím rozhovorem trošku pomohli třeba někomu se dobře nastavit a třeba i vyhledat nějakou teda takhle odbornou pomoc. Já vám moc děkuju za rozhovor, bylo to krásné a doufám, že se nevidíme naposled nebo neslyšíme takhle naposled. Děkuju moc. Určitě. Děkuju moc za pozvání i za ty velmi zajímavé otázky a doufám, že to bude mít i nějaký přesah a že ta psychologie bude méně stigmatizovaná, přesně jak říkáte. Taky doufám. Moc. Děkuju našim posluchačům, že jste to doposlouchali až sem a budeme se těšit u dalšího rozhovoru. Mějte se, naslyšenou. Naschledanou.